hudební kapelu dnešního dne, která udělá radost nám všem. Přivítejme partu mladých bubeníků, kteří s nadšením bubnují na všechno, co najdou. Bubeníci a přátelé, jeviště je vaše. Bubeníci a přátelé!
Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, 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 dva, první díl, druhý díl, první díl, druhý díl, první díl, druhý, co je? První díl, druhý, co je? První díl, druhý díl. Don't.